3, 2, 1, break it down. Dámy a pánové, nyní máme na e-shopu limitovaný letní merch, kde jsou kraťasy, budou tam i ručníky a tak dále, takže určitě se tam ještě podívat. Na cuky222.cz naleznete všechny tyhle kraťasy, takže utíkej tam. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka, no a dneska je tady se mnou zase Gameray a Kelo a vy jste viděli naši první Halloween mapu, no a dneska následuje číslo 2. Gameray už toho trošku popil, nějaký pitíčka, tak si tam zatancoval, jak vidíte. A Kelo už vykrádá bedny, takže jdeme na to, pánové, jdeme na to. Jinak jdeme na to, ano. Gameray, jsi bez meče, prostě máš smůlu. A co teď máme udělat? Ta paní nám něco říká, tak povídej. Já to čítám. Jo, aha, a pak to jako přeložíš, jo, dobře. Já to potom přeložím. Jo, a nám to přeložíš? Kelo nám to neřekne, on je prostě takovej. On je prostě takový lump, jo! A dost, tak tohle ne, Kelo. Já jsem tě udělal celkem rád. Kelo, už to máš přeložené? Já mám problém se soustředit, když na mě rozpráváš. Kelo, a už to máš? Já vím, že tam je... Dobre, tuto... Už tam bodem. Někdo před náma jede. Slečna hovorí, že by se právě zobudili, někdo na nás dával pozor, ona nemůže odjít, ale bude se nás snažit pomáhat, jako len to půjde. Jo, OK. Ona nemůže odjít. Nemůže odejít, ale bude se nám... Takže on je čarodějnice! Gameray ušel napřed, jako vždycky. No a tady... Speedrun! Ale, co si budem, je to hodně podobný, jako byla ta první mapa. Speedrun! Dobře, tak já jinýma dveřma. Ty. Aha. Jáže, jestli mi to půjde skočit, no, nepůjde. Já to přeskočil. Ok, my turn. Tvoje kolo. Jinak spousta lidí se mě ptala, proč to mám v češtině. Sám nevím a nevím, jak to nastavím zpátky, takže... Tak já už budu dávat radši shift teď, protože... Co bylo na tomhle těžký skákat? Já nevím, proč jsme to neskočili. Tady je páčka. Ano, já jsem ji otvoril, vy jste ho zatvorili, jde vám to skvěle. Ne, jako fakt? Počkej, a nechceš na nás počkat? Ono to možná bude lepší, když jako budeme chodit spolu. Vy jste hrozně tady. Rychlí. Nevidím. Gameray, co jsi udělal? Já nic, to Kelo. Já jsem definitivně nestlačil to zvláštní tlačítko, co tu bylo. A fakt na nás... Ahoj Gameray, jsem tě našel. Čau, čau, hele, tady. Aha, no to je to ne. Právě, že to ty Kelo rozumíš, všechno pomačkává. A já ale nevidím. My pak jdeme později. Já ti nic neukazujem. Já nic tady nevidím, Kelo, tam Kelo, něco musíš udělal. Chodit s náma, uklidni se, ty jsi žáký. Vy musíte chodit se mnou, to je rozdíl. Nebuď tak rychlej. V klidu. A já koukala a na druhé straně nic. Je páčka, kluci. A tu zrazu velký hnědý krokodýl. Už zase. Počkej, já si verím, to je jak v Indiana Jonesovi, musíš verit, že tam prostě most je. Verím ti. Není. Nebol. Není. Protože právě na to musíme zmáčknout chalani, tu páčku. Ostaňte tam, jeden stlačí to tlačítko a pravděpodobně vtedy se to dalo bude dát prejsť. Kdo tu páčku nezmáčknul, byl to Kelo, byl to Gimmy, ne, tam byl je to Cuky, tam není páčka, tam je tlačítko, ty mám. Kdo to nezmáčknul, to byl, řekněte nám, kdo to byl, řekněte protože mu, to nevíme. Řekněte mu, kdo to byl. Já to teď teda dělal na webku, ale Gameray ten teď zatancoval aspoň takhle svým... No, to byl Kelo klasický zase. Uskočit. No, je tam ten most? Vyskoč. Alebo něco? Není! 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 Ty jsi mě odpálil! On se nechal vyprankovat. Get pranked. Počkej, a nebude to zase někde v té knihovně, pánové? Tady předtím byly přece ty knihovny docela jako... My jste mi tady nechali zombíky. Povyprávaj se s nimi, povedz jim, že nemáš záujem o žádnou pojistku. Jako nic tady nevidím, pánové. Vůbec to, když se ti ozve kamuš, kamuš ze základky po několika letech a jestli se jako nechceš potkat a pak vlastně ti začne nabízet pojistky. Povedala, že nemáme se zabudnout pozrat všade, lebo můžeme něco prehliadnout. Hmm, to už jsme si všimli, že jsme něco prehlídli. Teraz vidím gulově. Tuky, musíš povotevřít ty oči. Povotevřet trošku víc ještě. Mám je úplně. Úplně, ještě rukama si pomož a zkus to tady proskirovat, jestli počkej, náhodou... Počkej, to nemůžu, teď nemůžu jebat myší! A našel jsi něco? Ne. akorát slzy v očích jsem našel, chlape. Hm? Počkej, tak vidíš, že jsi něco našel. Co jsi říkal, Kelo? Kelo, co jsi říkal? Tlačil se znova? Dobro, už to nemačkej. Lebo vidíme cez stěny ty otázničky, ty host... Make sure you look postav. Everywhere. No nejsem si jistý, že jsem se všude pál, snažím se. Snažíme se to pro vás udělat hezký. A pokud i vy to pro nás chcete udělat hezký, tak můžete dát like.
Jo, přesně jak řekl gamer. Komentář, like, komentář je taky hezký občas. Ale musí být hezký. Já doufám, že lidé teraz tam už píšu takých 30 komentářů s časovou stopou, kde je napísané, tam se koukáš na to tlačítko. Já vím, jak na to, pojďte za mnou. Pojďte do té místnosti, jak je to tlačítko. Okay. Já vám to vysvětlím. Tak jo, Gamře, jdeme za tebou do místnosti, kde je to tlačítko. Já to tak trošku vymyslel, pokud se teda chcete nechat podat, ale. No tak samozřejmě, že jo, protože ty seš ten chytrej. Takže doufám, že nám to vysvětlíš já jako správně. Já se tak jenom tvářím pouze. A problém. No tam nic nebylo, tam už jsem byl. Ne, to se otvorí, keď toto stlačíš. Jo. Ano, tam vyběhli ty zombici, na kterých si musí pískou. Být někde tlačítko, no. Že jo? A teďka to zmáčkni znovu, ať nás to tady zavře. A potom já tu čem budem, umrem? No, a jsem tu zavřenej. Tak nic. 2000 years later. Kde jste? Pojďte za mnou, Kelo. No. To se normálně počuráte. Ukaž to. Koukni nahoru. Ne! Ne, my jsme... No, nedívali jsme se všude, pánové. Ne! Kelo? Speedrun! Kelo? Kelo, ty ale... Ty jsi dobrý uličník, ale. Ty jsi normální, že... Lump! A to aby si dostal poznámku do Žákovský, ty! Kuligán jeden. Ne, to zmáčkni, ne? Ne, my tam máme rozkákat. Musíte jít sem. Já tomu nevěřím. Já ti říkám, že budeme... Why are we still here? No a to otevřelo teďka někde dveře. Yep. Já je hledám. Já. Já, ne že jsem umřel. Máme tady Eskimáka, teda Hubáka. No a to znamená, tady, že tady bude cesta. Znič toho. Je down. Tak jdu za Gamřem. No ale dobrý jo, takže jsme se... Já jsem zmáčknul tuhle páčku a teďka jak? Takže ještě podle mě jednu páčku. Na druhý straně tam je, ne, tady není žebřík. A je tady žebřík. Tady není žebřík a Kelo už víš. Ale já myslel tady, víš? Jo. Uhasilo to plamen, dobrý. Další páčka. Ne! Žiju. Já taky, ale jestli nám to k něčemu... Tady je žebřík. Jo, kam jsme se to dostali? Jsme ve vězení, kamaráde. No, nás tady zavřeli kvůli tobě. Kam jsme se to checkpoint. Dostali? Dobrý, checkpoint. kam nás to jako zavřeli? Kam nás to jako dali? Láva, hoši, pozor. Tady jako opatrně, tady je žalář. Celý by, jak to gameři běží. A pozor? Prostě. Proč jsme u Cukyho v pivnici? Aha. Tady je tlačítko. Mám nový meč, pánové, pojďte si vzít každý mečík. A hlavy, vemte ty hlavy, ty se budou hodit, podle mě. Já to všechno naberu, dobře. Gamřej, už máš meč. Víš, hovorí, věc hlav, věc rozumu. Gamřej? Tady našel jsem to. Ztratil jsem mi Gamřej. Pojďte za mnou. A to pačkou si stlačil? Jo. Tady? Gamřej? Pojďte za mnou, to jsem zmáčknul, to otevřel tady dveře. Já už mu nebudu házet ten meč, ale. A tady je žebřík nahoru. Ale on si ho nevíme, nevíme. Hoši, běžte tam nahoru, tam je pak cesta, dík. Na druhé straně je těž pačka, úplně taká jistá cesta. Jsem nahoře. A já jsem nahoře. A jo, to byl trapdoor. Já, že to tam je zaseklý. Bacha, ty se hrozně špatně skáče, protože máš ten kámo, slow. Kámo, ty jsi mi nemohl říct, že tam je láva. Jak jsem to měl vědět? Jo, tak Kelo, je to ta tvoje cesta? Není. Je? Tady nic tam je není. Slepa, tam je slepá ulička, ale. Ale aspoň už vidím. A to byla pačka. Už to jsem uhořel. Zdalo se tam něco, alebo? Kámo, tady je nějaký mob, pojďte se podívat, doslova čert. Čert z Azkabanu. Jo, tady, a jo? Počkej, to není ale čert, to je normálně, že ďábel. Tak já si dám radši čekám. Teraz jsme hore. Mám diamantový meč, kluci. Vy vůbec nehledáte ty důležitý ingredience. A kdo má diamantový meč, tak ten je, co? No zrovna jsem ti ho chtěl dát, dobře? Bohatej. Jo, tak já ti ho dám teda. Hele, vidím jednu páčku, hoši, ale nevím, jak se k ní dostanu. Jo, tady na konci je páčka, Kelo, hele, já ji zmáčknu. Já mám taky páčku, hele, mačkám páčku. Počkejte, je zmáčknutá. Já jsem taky něco zmáčknul a něco jsem otevřel. Jo, skeletony jsem tady otevřel. Můžeme jít dole po schodě nižší. To je čestka. Já jdu za váma teda. Jsem tam, Kelo, naproti. Vůbec nice, nevím, kde jste, ale jdu za váma, pánové. A procházím, jo, tudy je ta správná cesta, Kelo, měl si tam jenom skočit dopředu, a tady počkám. Já jsem bral len loot. Až jdu za váma dolů! Ne, tam ty manták. To bylo moc, no. Jako tři diamantový tam bohužel nebyli, kamaráde, no. Ale počkej, že seš to ty, Kelo. Kelo, ty jsi minule byl docela... No. Docela no. Na, ty jsi byl minule docela dobrý, na. Škorpioni! Já jsem nějaký hochu z toho celý zamotaný. Kelo, na, ještě ty máš tohle, na.
perfektně. Děkujem. No, a co máme vypnuté PvP? Aby z nás nemohl být. Když jsme přišli? A tady je ta paní. Okolo této areje je totálně 10. Tak 10 hoší těch, tady máme tlačítek. Jo, tak jo, mám ho. Někdo otevřel, otvírám. My musíme zase, to bude postupně, že musíme zmáčknout jedno. Mám další. Mačkám. Jo, tady jsem u mě, něco se otevřelo. Tady tam je páčka. Mám další. Tady ta se otevřela, jak ty jsi teď u mě. Máš? Já jdu proběhnu znovu ještě tohle. Máte tam někde? Ale další otevírám. A poslední. Tam jak teraz je cuky. Jo, mami. A tady něco. Oh, to byla otevřela ale rána. Otevřela nám to dveře, pánové. Tu. Zvolala. A v ten moment se vysypal všechen bordel na zem. Gimli jako i vypravěč. Kělo, proč jdeš tam? A ten keloušek měl 10 malých keloušků. Protože toto otvrlo ne, tu cestu. Ne, já vím, v klidu, uklidni se, chovej se trošku na ale svůj věk. Ale pozor, ty malí keloušci, to nebyli jen tak obyčejní. Oni keloušci. Byli totiž kouzelní. Checkpoint. Tak tohle už jsme si zažili, pánové, ale kouzelný keloušky, tohle už jsme si zažili. Oh yes, tohle mám rád. Ne, já taky, já už jsem dole, já už jsem tam sbíral prach a kelo si tam někam šel do místnosti, bych chtěl říct. Čestka, kradním. Aha, je. Tak máš taky už diamantový meč, viď? Mám 3 zlat. To čo je? Na Kela tam něco vyšlo, já jsem to viděl. Já jsem se omylem vrátil zpátky. Kamarádi, přátelé, jaký fungus ma zabil? No a Gameday už to dává, můžeme pokračovat tady v této cestě. Checkpoint. To je checkpoint. Pačka. Tady je checkpoint, ale ten si vem. Ok, dobře, berem. A teď vemu páčku, jo? Mhm. Ne! Ale se máš, počkej, mačkám další, jo? A vzal okay. Si nebo si nevzal? Jo, tady máte pak další páčku. Takže tak máme zase jít dolů, ano. Oh, do vodičky. Dupa. Já se utopím, ale. Ne, to nesíhám. Dobrý, žiju, pánové. A teď nevím, kam tady v těch kanálech. Ty krása, ale tady je dobrý kanálník teda. Fuj, kde jsme to vyplavali. Já jsem našel díru v mapě, já jim vidím vonku na redstone. Počkej, já chci taky uhni. A jo. Checkpoint, kde? No počkej, budeš muset mačkat, Gamebři. Až ti řeknu, tak to zmáčka. No, říkej. Tak počkej, no, tak vydrž. No povídej ale. No tak ale ty to mačkáš furt, ne? Nemačkám, já čekám. Teď jsem to zmáčk. Dobrý, jsem tam. Ty krásu, ale to jsem jiný parkourista, já jsem zariskoval hodně. Stlačil jsem páčku. Kde jste? Sem už nemusíte, já jsem zmáčk páčku. Vidíš? Emantagon tu zhasnu. A potom jdeš tady to dole. Jako fakt? A jo? A to je checkpoint. Tak to by mě nenapadlo. Tak dobrý no, tak jo. Čo to tam je? Nevím, to jsou nějaký ty, ne? Šneci. A jo, jsem chtěl říct, že kráp, ale pak jsem se podíval. To jsou šneci, kamaráde. A oni budou bouchat. To jsou výbušní útoční šneci. Oši. Já musím představit, kdyby se k tobě doplazil šnek a pak by explodoval. Tak to bude teď, tady jsou dveře, mám je. Checkpoint! Netherite match, pánové, pro každého jeden! No, tady nahoře je to zavření, takže předpokládám, že když vepředu něco najdete, že nám to otevře krásný dveře. Jo, zatím tak se ti darí dost dobře. Tady to čestky najdeš velmi silný meč, který ti určitě pomůže při útěku. Mám páčku. Jo. No, ale musíš ta byla pro mě. A sakra. Ne! Kluci! Já jsem se teď zavřel sezónu. Dobrý, v pohodě, žiju, v pohodě. Easy. A tu jsou, okej. Okay. Bylo tak si víš kam? 3, 2, 1. To bylo tak, nejaký by se to zatvrlo. Stihl jsi to? Co to dole? Pod vodou byla páčka, ale jsou tam drauni, tak tam moc dlouho nebuďte v té vodě. Úplně jich. On má aj trident. Au, yep. Schytal se mi tridentem. Au, znova, já nevyplavu, Oši, pomozte mi. Musíš si pospíšit, cuky. Ne, ale Oši, pomozte mi, já jsem nedal páčku, ale zabil jsem ho. Ale skáčeš jak delfín. Ale zabil jsem ho. Počkej to, jako ty už to všechno pomačkal, takže... Však jsem ti to povedal, teraz ma nepočuvaš vůbec. Ne, ty si řekl, že tam byla páčka, a ne, že jsi zmáčkl. A parkour. Easy, pánové, na poprvý, to se mi moc krát nestává tohle. Páčka. Jo, tak tady pokračujem, dobrý. Bacha na ty zhaslo se. Ale nemůžem z toho, že jsme prostě neviděli jednu páčku, která byla nad tou cestou. Jo.
Ale tady už, jako nic není, nás to sem pustilo. Nemáš světlo? Aha, okay. Dík, Gamesy. Ale tak nemáš záč, kocoure. Kámo, hledej, kelo. Tady, a kdo někde, hledá? V těch, někde za těma těma bude našel něco. Našel jsem. Jest, to je přesně ono. Ten to najde. A není jich tady víc? Ej, minecarty. Jo, tak to už pojedem domů. Whee! To jsme i minule, počkej, kělo. Mám to, Gamesy, tady. On nás prostě opustil, chápeš? Chápeš? A je, je. Toho jsem se bála. Jdu za tebou pěšky. Tady tam byl vozík. Aha. No co už. Ne, co jsi to udělal, kelo? On ho poslal zpátky. Kdo se chce skupat, máte tam kamarádov. Já jdu zabít. Uhni. Tak já se tam dole je nějaká díra. Já vím, já tam jdu. Už tam plavu, pánové. Kdo to má? Největší díru. Tak vyplaval jsem už a můžeme jít dál. Jsme zpátky v baráku. Ten má dobře zatopenou pivnicu. Jo, teď zase musíme hledat někde nějaký tlačítko. Máš tam tlačítko, kelo? Mám tu checkpoint. Jo, ono postupně se zapíná, to znamená, jo, že ty fakt musíš skákat, jak se ti vždycky zobrazí a tak. Cuky, ujdeš? Jsem... Já čekám. Běž. Tak. No, to je co? Ale já jsem to předtím dal, jenomže to tam byly dva bloky a ne jeden, takhle víš? Taky, už skoč. Yes. Bum, baby. Dobrý, to jsme poslali toho dobrýho určitě, to musíme zpátky podle mě. Já už vím kam, teď půjdeme tou uličkou, co jsme šli s Gamerem a ono nám to tam otevře podle mě. Jo, je ty bludiště. Jsem opatrovejš, hoši. A nevím, jestli je to správně nebo ne. Mám checkpoint, tak jo, bylo to správně. Je, další parkour jednoduchý. Jak jo, jednoduchý. A můžeme zpátky zase. My se musíme postupně dostat nahoru. Nahoru, je to tak, no. Gamer pochopil zadání. Našel jsem prý mě jsou schody. Rebrík. Mačkněte to, pane Kelo. Tady je druhá. Mačkněte to, bumbás. Co se stalo? Díra. Je tam díra? Zvolal gamer. A plavali všichni za ním. Gamer vypouštěl bubliny a zmáčknul další páčku. Takže jsme sem plavali zbytečně, řekl Cuky. Ano. A vrátili se naspäť. Ale za to jste si trošku smočili. Pak je tady spiderwebs. Celé oblečení. To jste na sobě měli. Ale v tomhle vedru to je fajn, zvolal Kelo. Přesně. Tak to jsem velice rád, že nám to otevřelo tuhle knihovnu. Zvolal Cuky a byl smutný. Vidíte, jak se tahle dýně usmívá? Kukaj na strop, určitě to je někde pačka. A zděšeně se gamer schoval pod... Pod cukni? A, to byla rána. Tam bylo tlačítko skované. Ok. Takže našel jsem tady nějakou cestu. Good, good. A checkpoint. Yep. A já s váma nebudu hrát, pokud si je nevezmete. Já teď skáču parkour, docela složitý parkour, sem tam! Páčka. Nice. Je tlačítko. Pane Cuky, pojďte, ne, tady prosím. Jo, jdu za váma, pane gamer. Tady prosím, jo, děkuju. No ale ty jsou značkový teda, to nevím, jestli můžu přijmout. No, budeš muset. No tak to děkuji teda velice. Proč to tady vybuchuje, hochu, někdo po nás jde prostě? Jo, tady něco furt dělá. Tu dole je tlačítko pod tím. A tu se to otvoril. What the fluff are you? Tyjo, co to je? To je jiný Aladin. Aladinová lampa. Čo Aladin, neštartuje. Dostalý. Už nestartuje Aladin. Kam jsi to vles? Už zase jdem do sklepa. Teď jsme tam byli. Tady je páčka, hoši, nalevo. Já jdu zmáčknout. Jestli mě to zavře, to. Tak mě prosím zachraňte. Ne! Ono to vypustilo skeletony a otevřelo to tady cestu. Pojďte za mnou, hoši. Nebojte se toho. Tady za mnou. Tady je checkpoint, mám ho. A minecart. Kdo dojede do cíle a kdo do lávy? Já jsem dojel k Vitrovi. Já jsem dojel ke Kelovi. Musíte tou prostřední cestou, hoši. No. Tady to krásně se svezete. Okolo Vitra. Jak ma predběhnul. Okolo Vitra. Pak to pokračuje. Nějaký palabooms. Pak si dávejte pozor, bude tam hodně lávy, tak do ní nevyskakujte, mě to zapálilo. To je... On mě zničil vozík! Teď jsem smutný. Hele, ještě jsme nejsme venku. Jsme venku! Ošítej, ten hřbitov známe, ale. Musíme zase někde najít páčky a najít miliony. Teda diamanty. Já se to dneskovat. Zbom! Já jdu za tebou. Páčka! Aha, tak nejdu. Tak a teďko ta páčka byla ještě někde, ne? Už to... si skoro tam, najdíte 4 páčky. 4, máme jednu. V pohrebisku a můžete a potom najdíte útěk. Mm-hmm. Jo, mám asi jednu. Ty
What? Hoši, já jsem našel útěk, ale asi jsem neměl. A je, já to vidím. Toho jsem se právě bála. Toho jsem se bála, mám tady command block, hoši. No. What? Mám tady command block, tamhle jsou další dva. Tam je díra, Kelo, pozor. Už asi vím, kde bude jedna páčka, Kelo. Ale dobře, tak... Ale tady je hrob. Našel jsem páčku. Nice, takže ještě dvě páčky nám chybí. A oni teďka lezou z těch hrobů a mně se to nelíbí. A tu. Už jsi našel? Yep. Jo, to je ta s těma command blokama, no. A ještě jednu potřebujeme teda v tom případě. Tady je nedostavěný ten blok. To si tvůrce mapy docela... Našel jsem. Jo, tady je hoši cesta ven. Pojďte za mnou, kamarádi! Yeah! A proč jdeme zase dole? A tady je... Tady jsou zase... Kámo, to máme jako vykrást ty... Ty jo, to je diamant, vidíš to? Ty máme jako vykrást. Happy Halloween. No ale dohráli jsme to. Yes! Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám videjko líbilo. Jinak máme samozřejmě nový merch, tak se tam běžte podívat. Je to cuky222.cz. No a kluky, máte v titlu důležité informace v popisku a důležitá věc. Mějte se krásně. Čus! Ahoj! Hello! Já jsem tě neviděl zamávat. Zamávej znova, prosím. Vidíš, koukni se na gameře, jak hezky mává. I nohama. Ha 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 ha